What up boy, čus, vítej u dalšího Daily Comba. Vlastně actually u prvního Daily Comba v tomhle měsíci. Jo, dobře, poslední dva dny jsem se opět flakal, takže jsem nic nenatočil, ale doufám, že vám moje dvoudenní pauza nějakým způsobem nevadila. Vlastně myslím si, že tady jsou lidi, kteří za tu pauzu byli rádi. Každopádně v posledním Daily Combu jsme si ukázali kombo s Neymarem a ten díl měl celkem dost velký úspěch, je tam něco okolo 1400 lajků, což je na Daily Combo celkem fakt dost. No a jelikož je tohle další díl, tak s tímhle dílem přichází další kombo. Fajn, pojďme se podívat, co tady dneska vlastně máme. Pro dnešní díl jsem si vybral kombo se skinem Siren, Studded Pickaxem, no a to celé v kombinaci s backpinkem Rainbow Clover. Není to v žádném případě žádné dechberoucí kombo, ale jako takové decentní pěkné kombo to úplně bohatě stačí. Fajn, pojďme si tohle kombo teďka rozebrat. Okay. Jo, Siren, kdo sakra tenhle skin nezná? Svůj hype získal díky Benjimu, u čehož si troufám říct, že z tohle skinu udělal tryhard skin. Není to nic, co by ti vyrazilo dech, ale skin je celkem zajímavý a řekl bych, že to je takové spojení jednoduchosti a originality. V případě, že ho teda ještě nemáš, tak v item shopu se objevuje každý měsíc. A to za 1200 výbaku. Dále v tomto kombu máme pickaxe Studded, což jako teďka no joke, ale řekl bych, že tohle je jeden z nejtěžších pickaxů, které ve hře snad jsou. Když ve hře kopeš na prázdno s tímhletím pickaxem, tak máš co dělat, aby se ho vůbec slyšel. Ale jo, když už potom začneš kopat do nějakého matra, tak ten pickaxe už jde slyšet. Konec konců jako každý Fortnite pickaxe. Studded Axe můžeš teda v item shopu koupit za 800 výbaku, to znamená, že je modré rarity. Fajn, dobře, vím, že se do komba se Sirenem bere většinou Starvanda, ale pojďme udělat výjimku aspoň pro tohle daily combo. Vsadím se, že tady je spoustu hráčů, kteří mají Starvandy plnou prd. OK, dobře, pojďme radši na backbling. Backpinning Rainbow Clover bohužel není backpinning, který můžeš koupit sám, ale budeš ho muset koupit v setu. A to s outfitem Lucky Rider. Což si přiznejme, neznám moc hráčů, kterým se tenhle outfit líbí a který by ho popřípadě mainili nebo hráli. Takže když už si někdo tenhle set koupí, tak bych řekl, že na 90% to bude kvůli toho backpinningu. Což si přiznejme, nevím, jestli je moc worth it kupovat celý set za 1500 výbaku jenom kvůli backpinningu. No ok, tohle to teda bylo kombo a teďka si z něho pojďme sečíst všechny částky. Skin Siren plus Studded Pickaxe můžeš koupit dohromady za 2000 výbaku plus backpinning Rainbow Clover, který budeš muset bohužel koupit v setu s Lucky Riderem, můžeš koupit za 1500 výbaku. Takže opět backlink se celkem prodraží. Seriózně začínám uvažovat o tom, že z celé série vynechám asi backlinky, protože právě ty tvoří 50% celé částky, tak WTF. Takže jestli chceš mít in-game na zadech tuhle tu zelenou srandu, tak za celé kombo zaplatíš 3500 výbaku. Jak jsem říkal, skin Siren je skin, který teda můžeš kombinovat s mnoha pickaxy, s tím, že nejpoužívanější je asi Starvanda a Pickaxe Vision. Ale řekni sám, tyhle komba už jsou přece strašně ohrané. No nic, a tohle teda bylo kombo pro dnešní den. Já doufám, že se ti kombo po případě videjko líbilo. Pokud ano, tak by byl mega moc rád, kdyby si tuhle tu každodenní sérii podpořil lajkem a odběrem na tenhle kanál. A jestli mi chceš podpořit úplně maximálně, tak v item shopu můžeš použít můj kód Holubix. Na Instagramu se snažím každého supportera shareovat na svých storíčkách. Díky taky všem legendám, kteří se rozhodli koupit členství na tenhle kanál, ale taky všem, kteří se na tohle videjko dokoukali až do tohle fáze. No a my se uvidíme zítra u dalšího Daily Comba. Měj se pěkně, užij zbytek večera a zatím čus.